Luboši, souboj druhého týmu se třetím. Jak jste se připravovali na Kladno? No, tak věděli jsme, že Kladno na Moravě už hrálo dva zápasy a že teď jim čeká poslední a že nebyla ta série jich úspěšná, že budou hrát to, co jsme očekávali, a první třetinu jsme nehráli dobře a pak jsme to museli zlepšit, takže připravili jsme se na ně důkladně a naštěstí to vyšlo. První třetině se vám příliš nedařilo, čemu to přisuzujete? No tak víme, že dneska tady bylo oslava 100 let vlastně České republiky nebo Československa, začalo se trošku díl a nechci to na to svádět, ale samozřejmě začalo se asi o 10 minut díl, dlouho jsme stáli na ledě, ale prostě doma musíme na soupeře vlítnout a ať je to, jestli je to Kladno nebo Benátky, musíme prostě jim říct, že jsme tady doma, že dneska si body neodvezou a to se nám dneska nepovedlo, pak jsme museli zlepšit. Čím to bylo, že se vám tak dlouho nedařilo prosadit se, když jste vystřelili na Lukáši Cigánka celkem 34 pokusů? Tak musím říct, že nám chybilo trošku štěstí toho odraženého puku, ale Kladno musím říct, že hrálo dobře a na ně se hraje strašně špatně, strašně se na ten gól nadřeme a naštěstí 5 minut nebo kolik dokonce jsme dali góla, takže se nám trošku ulevilo, ale ten gól měl přijít dřív a vyhrát za 3 body. Co vám problesklo hlavou, než jste vsítil vyrovnávací branku? Tak musím říct, že dneska se mi moc dobře nehrálo, ale tak přeslovka, ta by se měla proměňovat a pak jsme si řekli, že prostě jeden hráč bude stát na bráně a Slove to tam dobře hodil a se to tam odrazilo a měl jsem zase slednou práci to do prázdní dát a naštěstí to tam padlo a nachytil to. Prodloužení se stalo hodně kontroverzní moment. Co se tam stalo? No tak jsme dali prostě gola na 3-2, nebo na 2-1 a rozhodčí písk do 6, no, ale tak jsou to i rozhodčí se jenom lidi a taky se spletli, takže naštěstí ta spravedlnost se přiklonila k nám a hráli jsme na jezdech. Je v takové chvíli těžké se motivovat na to, abyste ten zápas znovu rozhodli na svou stranu? To bych neřekl, tak samozřejmě trošku člověk cítí křivdu, ale nedá se nic dělat, prostě jsme na to museli zapomenout a myslím si, že v těch nájezdech se k nám přiklonilo štěstí a vyhráli jsme. Příští zápas hrajete na ledě Havířova, který v prvním zápase na Lapači dokázal zvítězit. Budete se snažit si ty body znovu vzít zpátky? Tak my každý zápas chceme vyhrát a musíme i venku bodovat, doma se nám to zatím daří, venku teď už taky, ale musíme do Havířova s tím, že vyhrát a být hodně na puku a hrát ten náš hokej a věřím, že nějaký body si odvezem a nejlépe 3. Luboši, děkuju.